Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100 počítání po desítkách, geometrie, strana 7 a nejdříve si ukážeme úvodní zlatý pergamen s poučkou. přečteme: přímka je nekonečně dlouhá přímá čára. Přímky popisujeme malými psacími písmeny bez háčků a čárek. Matýsek nám to zde vysvětluje, ale my si pustíme ještě jeho kouzelnou tabuli, kde nám to všechno podrobně ukáže. Tak, už se těšíme. Přímka K. Narýsoval podle pravítka přímou čáru a označil. Přímka N a potom vyznačený bod A, který leží na přímce N a bod B, který neleží na přímce N bod A a poté narýsované přímky K, L, M, které procházejí bodem A. A nyní nám to se všechno ukázal ještě jednou. Takže přímka K použil. Pravítko narýsoval přímou čáru, které dal jméno. Přímky označujeme malými psacími písmeny. A přímka je nekonečně dlouhá čára, čili Matýsek mohl narýsovat takhle dlouhou přímou čáru a potom ji nazvat K a získal by přímku K. Přímka N a poté vyznačený bod A. Když bod vyznačujeme již na předem narýsované přímce N, značíme to pouze čárkou. Bod, který neleží, označujeme křížkem. Pokud bod rýsujeme dříve než přímky, tak ho narýsujeme křížkem, bod A, a přímky potom rýsujeme středem toho křížku, aby procházeli tímto bodem. Rozumíte tomu? V následujících cvičeních se o tom přesvědčíme.